Trenére, dnes s Vlašimi je to nakonec remíza 1-1. Poprosím vás znovu od standardního zhodnocení zápasu. No, dobrá příprava, Vlašimi je dobrý tým. Více měli byla první půle z obou stran, měli jsme tam dobré přechod, několik šancí, hodně standardních situací. Potom prostřídání vždycky ta úroveň toho utkání poklesne, přesto my jsme tam měli dvě nebo tři šance, 100% jsme to měli dohrát. Soupeř nás potrestal v závěru z pokutového kopu po individuální chybě. S přístupem je spokojenost, mrzí mě výsledek, který po tom průběhu měl být jiný, ale v této fázi to není ještě tak důležité. Dneska se mi zdálo, že jsme možná některé situace chtěli dovést až moc do kuchyně, ne? Měli jsme zakončovat trošku dřív? No, to bylo přesně tak. Byly fáze, kdy se nám dařilo těch akcí bylo spoustu a počínali jsme si lehko vážně. Jo? Spousta balonů pod sebe místo toho, aby jsme dali do kapsy, kde jsme měli hráče v náběhu. A jak říkáte, lehko vážně, kdyby jsme takhle s tím nakládali v lize, byl by problém, tolik šancí v lize určitě mít nebudeme. Ten závěr, penalta pro soupeře, jak jste situaci viděl? No, podcenění, tam zrovna to byly takové momenty, 2-3 předtím Julda, myslím, že to bylo Ondra Šašinka, kde mohli to dohrát do 2-0 a přišla ztráta tady, tak sice jsme rozstřídali dva hráči v té trojice obraně, ale přesto tam lehko vážný přístup těch hráčů a úplně zbytečná penalta do připravené obrany, takže za mě jako hrubá chyba. Do zápasu nemohl nastoupit Václav Pilář, který byl původně v základní sestavě, tak jestli můžete prozradit, co s ním je? Doufám, že nic, ale tady při rozcvičení drobnější problémy a vzhledem k okolnostem a k terénu, tak jsme se rozhodli neriskovat. Trenére, díky moc, ať to příště vyjde. No, prosím, děkujeme, nastavenou.